erotika jako předmět tvorby pražských umělců. Obraz se jmenuje Penthouse a na téma erotiky mě v podstatě napadlo využít sbírek erotických časopisů. Chci dosáhnout nějakého pocitu z toho, aby to byl prostě pocit, aby ta věc byla něžná, aby byla prostě ženská. Smyslností provoněný Art Time. Dnes ve 20 hodin v televizi Metropol.